challenge, takže gummy food a real food. A to znamená gumový jídlo versus normální jídlo. A my tady máme zase naše trička. Tak, kolik máme kol, holky? 10. Máme 10 kol. A tady tu challenge jsme viděli i u zahraničí lidí. Tak si stříhněte. Tak jo. Kámen, nůžky, papír, teď. Ach jo. Tak vyměníme si to nebo ne? 3, 2, 1, teď. Jo! Tak holky, co tam máte? Tak já mám gumový. Gumový, takže mám gumový. Ty ne. Jak jsou ty to? Takže já mám gumový, jahůdky a maliny. Moc ne, no. Mám ne. A tady má Zuzanka. A pak si to vyměníme. Tak ochutnávejte, holky. A ochutnám to. No, Zuzanky. To je libový. Tak holky, takže musíte se rozhodnout. Co je lepší, gummy food anebo real food? Real food. Takže 1-0 pro... Real food. A začíná kolo 2. Ale nevím, jestli si to mám vyměnit, tak asi si to vyměním, tak opatrně. 3, 2, 1, teď. Ne! No. Tak holky, řekněte mi, co tam máte. Takže Zuzanka tam má velkou rybu. Já to nechci ochutnat. A Nelinka? Já mám kulíka. Ty se nemáš. Já nechci jíst rybičku. Neskusím. To nechci vidět. Já nechci to zkusit. Tak já to ochutnám. Dobrá, Zuzanko, zkusíš to teda. Jaký to je? Tak si to vyměníš. Tak ale pochutnala jsi to jako, tak jste dobrý. No? Jako není to špatně. Ale to takový. Ale je lepší gummy food. To je lepší. Takže 1-1. Takže teď vyhrává tak gummy food. Holky. Tak, kdo je teď na řadě? Yeah.
na gumičky moc chutí. Tak holky, jaký je lepší? Co je lepší, gummy food nebo real food? Real food, takže vyhrál real food. Je to tak, Zuzanko, jako vypadá to hrozně hezky, ale není to moc dobrý. Zuzanko, budeš se s náma ještě bavit nebo ne? Úplně takhle, nebavím se. Zuzanka kouká na Zuzu tým. Jo. Zuzanko. Zapískej. Tak jdeme na další kolo? Jo, jdem. A nebo Zuzanka? Počkej. Hele. Musíte si rozdělit. Jdeme asi na další kolo. Začíná šestý kolo. Přesně tak. Aby viděla jsem začátek. Tak asi si to vidím. Dobře. Já jsem se dělala, že to bude možná real. Myslíš? 3, 2, 1, ty! Já je real. Aha, ne! Jo, ty se máš. Ale mám teď zpětku, to je hustý, to dobrý. To já. Ne, nejseš nikdy špinavá od tý zmrzeny trošku na tý puse. No, asi trošku, jo. Jaká je, Zuzanko, ta zmrzka? Ale je chuť, jakou má. Dobrou. Je vanilková nebo dobrou. Jahodová? Je vanilkovo-čokoládová. Mm-hmm. Takže kdybych přišla do krámu a řekla, dobrý den, já bych chtěla dobrou zmrzlinu. Vyhrál gummy food. Za mě asi vyhrála zmrzka. Takže, Zuzanko? Gummy food. Co tebe gummy food a vanilinku? Real food. Takže je to? Nerozhodně. Zase. Tak jaký to je kolo, holky? Tak sesamý. A já si vybírám. Já se to chci ve mně. Pozor, opatrně, to je těžký. 3, 2, 1, 3. Teď nevím, jestli tohle nebo tohle. To je ananas. Fakt. To je ananas. Pustí. Tom ananasu je na? Ňam. Ňam. Moje Havaj! Ananas je nějaká průhledná nápoj. Uka! Já taky ho dojím. A už nechci. A můj ananas je dobrý. Takže? Real food! To je kolo číslo 8. A vybírá se na výběr. Dobře. Opatrně. Když jsme museli, ještě když byl teď střih, tak jsme museli tak nahlas zpívat, aby jsme neslyšeli to jídlo. Co tam bylo? 3, 2, 1, teď! Bouchne. O, vanilkovou mám ráda. Já taky. Počkej, já se ještě napiju a mám žížu celkem. A Zuzanko, co máš, co jsi měla ty? Já jsem měla gummy koli. A jaká je? Dobrá. Tady máš.
se to nalepilo na psu. Real food. Za mě taky asi je real food. Dělám kolo a vybírám já. Dobrý. Tak vyměníme si to nebo ne? Tak si to vyměníme. Má těžký. Kečup máme rádi. My máme rádi kečup. Já špagety miluju. A je tady číslo 10 a vybírá si nejlepší. Takže číslo 10 jako kolo. Poslední. Takže. Já si mám to zjistit. Asi tři, nebo to já nevím. Tři, dva, jedna. Co to je? To je pizza. Oh, to je pizza! Ale husté! Ukaž mi. Pizza, pizza, pizza. To je bombonová pizza, lidi. To bude stejně sladký jako ten hambáč. Ty chceš to, Zuzi, tady to teda? No. Děkuju. Tady máš, já si vemu. Jo, tady ty mám ráda, ty jsou dobrý. Jaký? Tady ty, já mám asi takovýhle i... Ale. Musí, to jsou pici. No. A nejraději, oni existují takovýhle malý balenčka, kde jsou černý a červený, ale asi nejraději jsou mám černý. Bole. Bole. Fuj! Ochutnej to. Já si to vajíčko radši. Vajíčko? A jakou to mělo chuť? Hnusnou, jako ten mačnou, no blitkovo. Cože? Gumovo, gumové blitkovo, malinovo, pizzo. Ale dobrá. Tak holky. Real food. Až se za mě vyhrává real food. Takže děkujeme, poslední kolo máme za sebou a... Dojíme pyšně. Přesně tak. Takže, teď se ohodnotí, co bylo lepší, jestli... No. Gummy food nebo real food. Takže přesně tak. Začínám? Pro mě byl nejlepší teda ten real hambat. A pak pro mě bylo nejhorší, tady ta pizza pro mě byla nejhorší. A to co ta ryba? Ta ryba byla docela dobrá. Na to, když to vypadalo tak divně, tak to nebylo úplně nejlepší, ale potom, když jsme to ochutnali, tak to bylo celkem. Já si udělám jakoby takový tři místa vítězů. Takže jako první, na prvním místě byl čízák! Byl taky čízák! Na druhým... místě se umístila vanilková Coca-Cola. Moje taky! Na třetím místě. A na třetím místě... Pizza! Mě vůbec nechutná ta pizza, akorát ten hatmý. Já jsem se právě že rozmýšlela, jestli si mám si, jestli na třetím místě skončí pizza,
nebo mekáčový hranolky. Tak jsem se rozhodla pizzu, ale mekáčový hranolky jsou hned nechutnaly mě ty jahody na začátku a ta pizza. Mě špagety jako byly moc studené, takže jsou na středním místě. Jsme na konci videa a moc vám děkujeme za 10 000 odběratelů a samozřejmě si můžete koupit i naše trička. Jo, tady máte na něj odkaz. Takže samozřejmě nám dejte odběr, like, můžete zakliknout vedle odběru na zvoneček, to se vám budou oznamovat zuzutý videa. Všechny. Tak, musím. Ahoj. No, takže ahoj. A my jdeme na party. Na party challenge.